Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je mediální odborník, vysokoškolský pedagog, glosátor politické situace, pan Petr Žantovský. Pane Žantovský, přeji dobrý večer a věřím, že si zase docela hezky popovídáme. Tak já vás také samozřejmě, pane Kapole, srdečně zdravím. S vámi vždycky rád udělám takovéhle povídání, protože to má smysl, protože vy umíte nastolit důležitá témata a otevřít takovou příjemnou atmosféru k jejich vysvětlování nebo řešení. A já to mám rád, víte, já nemám rád takové ty televizní výslechy paní Tretinové, pana Železného, takové to přiznejte se, kde jste byl, ano, co jste dělal a podobně. Jo? Nemám to rád, jako myslím, že z toho není žádný prospěch. Víte, jako je ten vyslíchaný se jenom naštve, zaprudí se a neřekne vůbec nic. Divák z toho nemá taky vůbec nic, jenom paní Drtinová nebo pan Železný nebo jiní lidé, abych se nesoustředil jenom na ně, z toho mají pak dobrý pocit, jaký jsou strašní hrdinové. Tak to si myslím, že ve vašem podstatě je přesně naopak a mám z toho velkou radost, takže s vámi rád vždycky vysílám. Já přesně tak, jak říkáte, já si taky rád povídám, nemám rád výslechy, nikdy jsem to nedělal a zaprvé se snažím neskákat do řeči a nechávat ty hosty promluvit, protože nejsem ten důležitý, důležití jsou ti hosti, v tomto případě vy. Ale pane Žantovský, vím, že máte rád písničky Karla Kryla. Mám je tady připravené na přestávku. Včera bylo 30leté výročí od velmi brzké smrti Karla Kryla. Já, abych se přiznal, tak já jsem měl velkou chuť při tom pravidelném čtení a pořadech, co mám nedělní oddechové, tak jsem o tom chtěl mluvit, ale pak jsem řekl, že to nechám na pondělí s vámi. Co byste řekl ke Karlu Krylovi? Já ho beru jako symbol odporu proti okupaci ruskou armádou, proti normalizaci, ale i symbol odporu proti šílenství, které nastalo po 90. roce. Karel Kryl byl, kromě toho výročí, které jste připomněl, tak za měsíc 12. dubna bude mít 80. nedožité. Byl strašně osobitý, nenapodobitelný úkaz české kultury a českého myšlení. Já jsem pro něj měl velkou slabost už v dobách, kdy jsem ho osobně neznal. Asi si lidé mé generace, mě 60, pamatujou, že jsme utíkali před policajtama přes různá náměstí a pole a podobně, protože jsme tam byli udáni nějakými soudruhy občany, že jsme tam krákali někde na kašně bratříčku zavírají vrátka nebo pár zbytků pro krysy a podobné kultovní písně, které jsme všichni znali. Všichni jsme je znali, když Karel odešel do Německa. Mě bylo 7. Já jsem je o 10 let později znal všechny velmi důvěrně. Díky starším kamarádům a přátelům a tak dále. Prostě to bylo národní dědictví. Karel pro mě je podobný národní poklad, jako byl třeba Erben s jeho Kyticí, nebo jiní autoři. To jsou národní poklady, které vyjadřují určitý názor nebo určitou náladu své doby a svého národa. O Karlovi bych mohl mluvit asi hodně dlouho, protože mám hodně nastudovanýho. Párkrát jsme se setkali, něco jsme spolu plánovali. Bohužel jeho předčasná smrt nám v tom zabránila a jako každopádně jsem ho osobně poznal jako zblízka, jako člověka neobyčejného a plného různých rozporů, různých rozmarů, jako člověka, který nebyl úplně jednoznačný. Rozhodně byste asi o něm neřekl, že to je
Ne, že to je jednorozměrná bytost. V žádném případě. Nebyl. Karel si prožil svoje, asi kdo o něm něco se chtěl dovědět, tak ví, z jakých rodinů, z jaké rodiny, z jakých poměrů vzešel, že to byla slavná moravská tiskárna Krel a Skoty, která tiskala nejlepší, nejkrásnější tisky ve své době, ještě před komunistickým převratem v roce 1948. Každý ví, a Karel o tom často mluvil, jak strašlivý na něj dopadlo, jaký dojem na něj udělal prostě ten zážitek toho, když tam přišel komunističtí nebo nějaký takový podivný lumpen lidé, který jim ty krásný, cený tiskarský stroje rozfákali sekerama, lopatama, nevím čím, a prostě zničil jim vlastně celý začátek života. Krill byl člověk, který byl strašně orientovaný na české slovo. Byl orientovaný na českou poezii, velmi dobře se v ní vyznal, velmi dobře na ní neuměl navazovat. Nedávno jsem vydal knížku o českých básnicích 20. století, byl jich tam asi 28, typu Bíbl, Nezval, Halas, Holan, Hrubín, Seifert a tak dále. A nesměl tam být ani chybět ani Karel Krejl, protože je velmi originální básník, úžasné imaginace, úžasné práce se slovem. Já bych o něm asi dokázal mluvit hodinu a to bych vám zabil celý pořad. Pro mě osobně byl nositelem velmi zvláštního vnitřního rozporu mezi ideálem, který v sobě měl, a ať už to byl literární nebo jiný národní a jakýkoliv jiný ideál, a mezi realitou, kterou byl nucen žít, ať už u nás nebo potom v západním Německu, kde mu taky nebylo úplně do skoku. A to by bylo také na dlouhé povídání. Prostě tenhle člověk se vrátil potom do vlasti v roce 89-90. Chviličku tady zaznamenal okamžik slávy, lidé si vzpomněli, že to kdysi zpívali ty jeho písničky u táboráku, a naše média pod velením Václava Havla v podstatě dala zase na výhost. Zase se nehrál, protože zase byl nepohodlný, zase byl upřímný, zase zpíval písničky, které se nehodily nové garnituře. No tak prostě ho zase vysunuli a já myslím, že to všechno strašně přispělo k tomu, že ten Karel zemřel takhle brzy ve svých 50 letech, což mě bylo strašně líto. Jenom jedna taková malá perlička. Já jsem samozřejmě byl jen na jeho pohřbu ve svatém Markétě v Praze, v klášteru, kde sloužil zárušní mši Anastas Opasek. A byla tam strašná spousta lidí, 10 000 určitě. Já jsem je neměl šanci počítat, ale asi tyto zrády to byly. A tam tehdy byla poprvé v Německu, z Německa v Česku, také poslední Karlova manželka Marlen z Pasová, a já nevím vlastně, jestli byl, jo, byl vlastně s tím ještě jednou ženat, když byl malý. A tahleta Marlen, to byla poštovní úřednice, taková celkem jednoduchá bytost. Asi to nebyla zvážená, ale na tom pohřbu, když viděla ty strašlivý zástupy lidí, kteří se klání zesnulému Krejlovi, tak nabyla dojmu, že to bylo něco jako Michael Jackson v našem poměru, jo, v našich poměrech. A začala vyjednávat o pozůstalosti, vydávání pozůstalosti Karlově v různých vydavatelstvích, také u mě. Já jsem tehdy vedl Milan Trich a nabídl jsem jim velmi férové podmínky. Navíc jsme s Karlem měli dojednaný 2 CDčka, že vydáme jedno s úplně neznámými písněmi, které ještě nikdy nevyšly, jedno jako Živáč koncert,
z těch malých klubů, do kterých byl vytlačen, z těch Luceren a tak, tím novým establishmentem, těmi Havly a těmito lidmi, a vlastně byl zase na okraji a zase byl nebezpečný a o to byl autentičtější a o to byl upřímnější, tak jsme to chtěli vydat, nestačilo se to, nedalo se to natočit, protože Karel zemřel. A když mě Marléna navštívila potom jednou v Melantrichu v kanceláři, tak vystupovala z pozice vdovy po Michaelu Jacksonovi, jako z hlediska finančních nároků a podobně. No tak jako, je mi to moc líto, ale vyhodil jsem jí, protože jsem jí nedokázal vysvětlit, že Karel Krejčí je pro Česko úplně jiný typ legendy než Michael Jackson nebo někdo jiný pro Ameriku nebo západní svět. To je prostě intimní legenda naší identity, našeho smyslu života, kdežto ten Michael při vší úctě byl legenda jejich způsobu života, jejich komerčního způsobu života. A to jsou věci, které se opravdu nedají souměřovat. Jo? Takže tyhle ty všechny zážitky jsem s Krylem a po Krylovi získal. Do dneška ho považuji za největšího písničkáře, kterýho jsme v této zemi kdy měli. Samozřejmě, že ne, každý jeho veledílo bylo veledílo. Měl spoustu účelových písniček, zejména těch humorných typů Pochodů, Stápa a podobně, ale v těch opravdu podstatných písních zůstal živý do dneška a má smysl se k němu vracet a já doufám, že i v té vaší pauze se k němu vrátíme v této poloze. Vrátíme určitě. Já jsem byl u toho, když on hovořil těsně před tím odjezdem a ta jedna věta se mi vlila do mozku a dokud by, kdybych žil 100 let, tak si budu pamatovat. On byl tak znechucen poměry, které tady panovaly, proto taky napsal písničku Demokracie, tak on prohlásil, tak nastal čas, kdy budu podruhé emigrovat do svobodného demokratického světa. No to je otázka, jestli by si dneska také myslel, že ten svět, do kterého opět utíkal, byl, je svobodný a demokratický. Tehdy možná částečně byl, dneska už, taky už bych o tom asi polemizoval. A mě by strašně zajímalo přes propast těch hromady let, jak by se na to Karel dneska díval. Myslím si, že by byl na naší straně barikády a měl by naše názory a vadily by mu stejné věci, jako vadí nám, prostě proto, že byl realista, byl velmi upřímný a možná až silně nepříjemný, nepříjemně upřímný, že to mnoha lidem vadilo a to je důvod, proč jsem si ho vážil. Je zajímavé, že jak se správně řekl, my tady hrajeme písničky z té jeho zakázané CD, z toho zakázaného CDčka, to znamená, to jsou písničky, které se nehrajou. Když už se občas objeví v Českém rozhlase nebo v nějakém jiném rozhlase písnička Karla Kryla, tak to jsou písničky emigrantské, tedy které psal po ruské okupaci. Bratříčku vzpomenu, nebo Krála Klaun a podobné písničky. Ale z té poslední, z které já hraju písničky a vůbec Svobodné rádio, tak ta nikdy vůbec nezaznívaly ty písničky. Například první písnička, kterou tady mám připravenou, konkrétně pro vás je písnička Vůně, protože si pamatuju, že se vám líbila, tak ta bude první o přestávce, tak ta tu jsem nikde jinde než na alternativním rádiu neslyšel. To je strašně prosté. On natočil vlastně dvě desky po svém návratu takový z těch nový tvorby, bez ohledu na to, na nějaké ty reflexe minulosti. První byla Tekuté písky Bontonu a druhá byla ve firmě Janes deska Monology. Já mám obě dvě strašně rád, myslím si, že jsou to velice silné dokumenty své doby. Z těch Tekutých písků se dá hrát víceméně cokoliv. Já pokud si vzpomínám, tak jsme z ní hráli i v minulém pořadu, který jsme spolu točili před časem.
Monology jsou ještě zvláštně zapeklité, protože k ním vedla taková docela dlouhá, složitá, trnitá cesta. A přitom je to deska velice intimní, velice otevřená a velice, velice jak to říct, no, prostě jako do kořán. Jo? To je asi to správné slovo, do kořán. A ta deska zapadla úplně prachem. Ještě mezi tím teda vyšla na desce jeho krásný dialog s herečkou Danielou Bakerovou. Jmenoval se to Dvě půle lunety a byly to vlastně veršované nebo čtené, přednesené, recitované Krylovy verše ze sbírek typu Zbraně pro Erato a podobně. To je taky velice zajímavý dokument, který málo kdo zná, protože v té době se tomu vůbec nikdo nevěnoval. Najednou jakoby celý ten zájem o ten západní nebo ten emigrantský kulturní svět jakoby zapadlo, protože my jsme tady měli naše slavné domácí hrdiny, naše Václavy Havly, a co s tím se nedalo nic souměřit, pochopitelně, tak jaký nějaký Kryl. Dokonce si pamatuju, že já jsem vydával v roce 1991 nebo 2 první po emigrantskou novou desku Jardy Hudky, která se jmenovala Pravděpodobné vzdálenosti. Považuji to za možná nejlepší, a to je samozřejmě moje ješitnost, každý si může myslet něco jiného, za možná nejlepší Jardovu desku, hrál na tom Radim Hladík na kytaru, Guma Kohánek na basu, Jiří Hošek na violončelo a mladý Hladík, tehdy sotva 16-letý tuším, to zvučil úžasně talentovaný kluk. Ta deska je neuvěřitelně kompaktní, umělecká, velmi dobrá. Jarda má spoustu desek, které jsou takový surový, jednoduchý, jenom s kytarou nebo s pobojkem a tak dále. Nic proti tomu, já jako každý má nárok na to dělat si svoje umění, jak chce, ale tahle ta deska vznikla zázrakem a já jsem strašně rád, že existuje a že jsem mohl být u jejího vzniku, protože vlastně udělala zrcadlo zpátky do toho nejlepšího, co kdy Jarda napsal ještě v dobách, kdy byl tady. Nebylo to ještě poplatné takové té nové době, jako dneska Jarda píše takové ty paráfráze na Miloše Zemana na takové tyhle věci. To už je trapný. To už je opravdu jako pod jeho úroveň, myslím si, že on má navíc a vždycky měl. A tahle ta deska, já teď si tady dělám, promiňte, prostě docela PR-ko, Pravděpodobné vzdálenosti byla hodně dobrá. Já jsem v této době měl vydavatelství Ultravox, který vydávalo vážnou hudbu jazz a folk a právě potom Hudkovi měly vyjít dvě CDčka Karlovi, no a Karel už se jich nedožil, takže bohužel. Tak a teďka půjdeme na současné téma. Pane docente, co říkáte na to, že za vydatné pomoci České komisařky Jourové se připravuje, já si nevím, jestli zákon nebo nařízení, zkrátka připravuje Evropská komise umlčení všech kritiků Evropské unie pod sankcemi trestního oznámení, ale nejenom Evropské unie jako takové, ale i všech vlád Evropské unii poplatných. To už se bojí tak pravdy, že už se nebude smět kritizovat ani ťu. To je trošku složitější problém. Jourová je samozřejmě velice složitá bytost, která má na svém kontě rozmanité domácí problémy, rozmanitě soudně řešené a teda, k tomu bych se nevracel, ale ona
nabyla v tom Evropském parlamentu strašlivého sebevědomí a v té komisi a stala se jednou z takových hodně radikálních, já bych se asi chtěl vyhnout slovu fašistek, ale takových těch velmi silných bojovnic za nějaké ideologické cíle. Jourová přišla před nějakými rok a půl zpátky časy s myšlenkou, protože ona měla ve svém portfoliu transparentnost a boj s dezinformací a takové věci, tak přišla s myšlenkou, že bude jako nejjednodušší způsob likvidace alternativního politického názoru jeho vyhladový. Ano. On to totiž trošku v našem prostředí jakoby predikoval pan Michal Klíma, který byl od roku 22 února asi roka něco zmocněncem předsedy vlády pro dezinformace a informace. A jeho úkolem bylo jaksi vytvořit zákon, na základě kterého by bylo možné trestat takzvané dezinformace. On narazil ten Klíma, protože je to celkem i soudný člověk s velkou zkušeností z mediálního průmyslu, tak narazil na jednu základní legislativní potíž nebo právní potíž. Ono totiž tu dezinformaci nelze definovat. Dezinformace je něco, co se tak nazve. Je to, jako když Andy Warhol říkal, umění je to, co nazveš uměním. Tak něco podobného funguje i tady v téhle oblasti. Dezinformace je to, čemu dáš nálepku dezinformace. Potíž je, že když se potom dostal do nějakého právního sporu o tom, jak je to s těmi dezinformacemi, jak je možné je regulovat nebo legislativně uchopit, tak mu všichni soudní právníci říkali, ale příteli, dezinformaci nemůžeš definovat, protože to nemá žádný pevný obsahový pojem. Dezinformace je dneska dezinformací politické interpretace a za dva roky to může být úplně standardní informace. Vždyť jsme to zažili. Vzpomeňme si na to, jak nás před dvěma lety, před třemi lety, dnes a denně obtěžoval ministr Prymula s vakcinacemi na COVID a podobnými věcmi. Ano. A najednou po dvou letech vystoupil v rozstřelu Mladé fronty dnes nebo i dnesu s informací, že vlastně to celé bylo trošku jinak a že vlastně to nebylo nezbytné a ty vakcinace, že jako byly takové trošku jako cinknuté. Já nevím přesně, jakými slovy to tehdy říkal. Každopádně vyvrátil své někdejší tvrzení. Já dneska říkám studentům, víte, jaký je rozdíl mezi dezinformací a pravdou? Dva roky. Jo? A ono to tak v podstatě vypadá. A ten Klíma to asi přišel také. A tak tudíž svému zaměstnavateli panu Fialovi sdělil, že to prostě jako asi ten úkol vykonat nejde a zákon proti dezinformacím není dobře možný tak, aby byl právně nenapadnutelný, tak asi není možné ho vytvořit, aby nezpůsobil další a další a další legislativní těžkosti. No takže byl pan Klíma správně, tedy protože nesplnil úkol, tak byl vyhozen a byl jeho agenda přišla pod Tomáše Pojara, pro nějž byla vytvořena funkce národní bezpečnostní poradce nebo něco takového. To je podle amerického vzoru, že jo, národní poradce pro bezpečnost je vždycky v Americe druhý nejdůležitější člověk po prezidentovi. Já myslím, že za Bidena
se to trošku prohodilo, protože ten Biden je už taková figurka dosti prolomená, abych tak řekl, a že ten bezpečnostní aparát pracuje za něj. Ale my se teď nebavíme o Spojených státech, my se bavíme o nás. Ten Tomáš Pojar je syn velmi zajímavého člověka, který působil na židovské obci, já si ho pamatuju ještě z 80. 90. let. Byl neobyčejně inteligentní člověk, navázaný samozřejmě na izraelskou tajnou službu a administrativu a teda, teda, teda. Není důležité. A Tomáš Pojar zcela jistě není pitomec. To jako bych mohl podepsat. No a tenhle člověk v dnešní vládě má na starosti mimo jiné ve svém portfeji vytvořit zákon, který by vlastně docílil toho, co měl dělat ten Klíma, likvidovat ty oponentní názory, ale jinak, aby se to dalo právně ošetřit. Takže oni vymysleli, hoši, že udělají něco jako zákon na ochranu republiky. To si my historici pamatujeme z roku 1923, když zavraždili ministra financí Rašína, tvůrce prvorepublikové finanční nebo ekonomické reformy, tak tehdy vznikl zákon na obranu republiky, aby nedocházelo k těmto strašlivým věcem, jakože vraždy významných osobností a tak. Zrovna dneska jsem o tom mluvil se svými studenty a říkám jim, podívejte se, ten zákon na ochranu republiky za první republiky určitě nebyl vítán humanisty, lidmi intelektuálními a tak dále. Četl jsem článek Karla Čapka, což jistě byla osobnost, která byla proti jakékoliv restrikci nebo redukci svobody názoru a svobody slova, který napsal tehdy po přijetí tohoto zákona. Ano, ten zákon je špatný, ale v tuto chvíli díky okolnostem je dočasně nutný. Což jako v té době platilo. No a teď jako kdyby se k té praxi vrátili naši dnešní vrchnostové, no a tak vytváří zákon, který má být takzvaně na ochranu zájmu republiky a bezpečnosti republiky. To znamená, že už vás nebudou stíhat za to, že jste někde říkal nějaké dezinformace. Protože pro ně bude velmi těžké dokázat, že to byly dezinformace a tak dále, a tak dále. Takže oni to nějak gumově označí, že jste svými projevy ohrožoval bezpečnost a zájmy naší země a republiky. To je velmi, velmi, jak bych to řekl, no jak říkám, gumové legislativní opatření, které může nakonec zlikvidovat svobodu slova jako takovou. Protože cokoliv řeknete, může být vyloženo jakkoliv. Jestliže někde dáte do zákona, že to ohrožuje zájmy nebo bezpečnost republiky, aniž byste tam explicitně dodali, co všechno je zájmem a ohrožením zájmu republiky, no tak pak ten zákon je gumový a můžete ho použít jako na pendrekový zákon, jako na zákon o příživnictví za komunistů a tak dále, a tak dále, a tak dále. Myslím si, že to je nebezpečná, velmi nebezpečná situace, která nás velmi brzy čeká a možná se i my dva, jak se teď povídáme, budeme divit, čím vším budeme někdy nálepkováni. Ono to už v podstatě dneska existuje, podobný gumový zákon 405 o popírání anebo podpoře genocidia, je to nazváno. Na základě tohohle názoru jsem byl odsouzen já a mý kamarádi Pepík Skála a pan Šifrin, tedy Juraj Václavík. A přitom
Zaprvé teda my jsme to dávali k nejvyššímu soudu, protože jsme neměli spravedlivý proces, ani nám totiž ani ten první instanční, ani druhý instanční soud nám nepovolil jediný důkaz, který by hovořil ve náš prospěch. Zkrátka ho nepovolili. A oni nás odsoudili za podporu genocidia. Přitom my jsme vůbec, mluvím o Katyni, my jsme vůbec ani slovem nespochybnili, že tam genocida byla. My jsme se jenom bavili o tom, jestli byla z jedné nebo z druhé strany. A přesto jsme byli za podporu genocidia odsouzeni. Gumový zákon. A něco podobného bude ten dezinformační. Zkrátka, pane docente, má ještě česká justice právo nazývat se spravedlností? Teď jste mi připomněl takovou scénku. Já mám přítele právníka už mnoho let, který se zabývá zejména nároky některých navrátilců ze zahraničí a krom toho to byl taky právník Literárních novin v době, kdy je vedl pan doktor Karfík a byly to velmi seriózní noviny. A tenhle člověk mi jednou říkal, seděli jsme u nějakého vína nebo u něčeho, a říkal, chlapče, rozdíl, a ty to ukázal na tom stole, rozdíl mezi právem a spravedlností je takovejhle. A byl tam asi půl metru prostoru. A do toho prostoru se vejde absolutně všechno. Čímž mi vysvětlil docela jasně otázku práva. Jestliže vám nebylo umožněno připustit nějaké důkazy v tom procesu, tak ten proces byl jasně protiprávní a stál by možná za přezkum na Štrasburském soudě, ale to je na vašem zvážení, to je do toho. Já vám nijak nemůžu mluvit, ale mně to přijde jako opravdu hodně, hodně dramatický okamžik, protože vy jste se dopouštěli pouze, pokud vím, interpretace historických událostí, něčeho jiného. Něčeho jiného. Vy jste neřekli, že ti, či oni byli zločinci, ne. Ti, či oni, nebo něco, ale prostě uvedli jste nějaké možnosti interpretace historických událostí. A v tom je ten problém, protože my se dneska dopouštíme interpretace historických událostí. Jeden řeporijský starosta dělá pomníky Vlasovcům, o kterých neví lautr, ale vůbec nic. Jenom si někde prostě jako v hlavě vymyslel, že Vlasovci osvobodili Prahu od nacistů. Myslím si, že pan Novotný vůbec netuší, kdo byl generál Buňačenko, že to byl Vlasovův jakoby nejbližší spolupracovník. Vlasov v Praze nebyl vůbec. Vůbec. Buňačenko vedl Vlasovce přes Prahu a vedl je do nejkratší cesty do amerického zajetí, do západních Čech a jako do té spolkové země, do Bavorska a tak dále. A to, že v Praze se zastavili, znamenalo jenom to, že tady načerpali nějaké síly a odjeli, podepsali ten nějaká memoranda, ale nic to neznamenalo. Dál v Praze ještě dva dny potom, já mimochodem, když dovolíte, abych si udělal tady malý PR-ko, jo? Příští týden vyjde moje kniha Svět zítřka, která shromažďuje velice zásadní dokumenty z období protektorátu a nacismu v Čechách, komentované dokumenty. A myslím si, že je dobré, aby každý, koho to zajímá aspoň trošku a chce být v obraze, se s nimi seznámil. Mě dalo dost práce, dva roky jsem na tom dělal, abych ty věci získal z různých archivů. Jsou tam často i výpovědi takových těch protektorátních aktivistických novinářů typu Moravec, Krychtále, Kažnovský, Vajtauer a podobně. Takže si uděláte představu. A také samozřejmě takové ty statementy
naší tehdejší vlády, třeba jako pana prezidenta Háchy nebo pana ministerského předseda Bínrta. Tam je, dovolte malou odbočku, docela bizarní souvislost. Jestli si vzpomenete, jak paní Jungerová, Kaslová, se udělala se Zemanem o článek Hitler je gentleman, který ten článek prostě Miloš ze důvodu dávného časového odstupu si nějak identifikoval a přejmenoval a vyložil blbě do těch médií. Nicméně článek podobného typu existuje a je dokazatelně v přítomnosti podepsán panem Peroutkou. A tahle ta Kaslová měla dva dědečky. Jeden byl Peroutka, posléze zavřený v koncentráku, a druhý byl Rudolf Bínr, původně policajní prezident a posléze předseda protektorátní vlády. Takže i takové projevy máme v té knize Světlíčka. Jo, takže jako upozorňuji na to, mimochodem za pár dnů máme 85. výročí okupace nacismem a já jsem strašně zvědavý, jak to naše mainstreamová média pojmou, jestli třeba nepostaví jezdeckou sochu generála Petona na náměstí republiky, jakože to byl ten člověk, co osvobodil Prahu nebo něco takového. Když už nám sundali teda Koněva a podobné, tak jako, že by nám jako napsali úplně jiné dějiny. To všechno není nemožné. Jo? A tak já jsem se snažil prostě dát dohromady ty fakta, tak jak opravdu byly, a předložit je lidem. Takže zhruba za týden bude kniha vytištěna a k mání. Tak to je jenom taková drobná... Já se po ní budu muset podívat. Vzůvka. A pane docente, já jsem na Facebooku nebo na jiném síti čet nádherný, a to je oslý můstek k dalšímu tématu, nádherný vtip. On to nebyl vtip, ono to byla tragická pravda. Ale bylo to podáno jako vtip. Ten zněl, kdyby Němci měli českou televizi, tak ještě nevědí, že skončila druhá světová válka. Co na to říkáte? Ne, je to strašně smutný. Ano. Nedávno se stal ředitelem České televize pan Souček z Brna a myslím si, že jsem patřil k určité množině lidí, nevím jak se ne, který v něj vkládali velký naděje. Ještě stále vkládám. Nelámu nad ním hůl. Myslím si, že už ten samotný domicil, že přichází do Prahy odjinut a s jinými zkušenostmi, a když si vzpomenu na vysílání brněnského studia, tak bylo vždycky objektivnější než to pražské. Tak možná jenom bude teď jako dlouho bojovat s těmi strašlivými zlozvyky, které si vytvořilo pražské studio, zejména to zpravodajskou publicistické po té krizi v roce 2000-2001. A bude to bolestivý, není to jednoduchý úkol. Já mu ho nezávidím, já bych se to asi nedal, tak on je mladší podstatně než já, ale jako fakt bych se bál, že tam nechám svoje zdraví. Ale doufám v to, že se o to aspoň pokusí. Pokud se o to ani nepokusí a zajede do těch starých kolejí jako pan Dvořák a tí členové managementu tehdejšího, tak to bude velmi smutné, protože Česká televize je dneska ve stavu, který je zcela nepoužitelný. Nedodržuje zákon číslo 483 z roku 1991 o tom, co jsou ty obsahy té veřejné služby v médiích. V paragrafu 2 to máte naprosto jasně napsané. Tam je napsané, že musíte, já to teď zjednoduším, nebudu to citovat, ta televize musí zohledňovat všechny názorové a jiné různice, to znamená včetně politických, náboženských, co já vím, etnických, sexuálních a nevím jiných různic při svých, dejme tomu, zpravodajsko-publicistických výstupech, tak,
aby byla, a tam je to velmi zdůrazněno, aby byla dána příležitost a prostor jednotlivému občanu, aby si vytvořil svůj vlastní názor, aby nebyl manipulován, tak jako dneska to vidíme, jednotlivým názorem nebo jednotným názorem nějaké redakce, nějakého editora, nějakého něčeho. Prostě od toho tady Česká televize není. A já bych v té souvislosti s dovolením připomněl jednu docela novou událost. Minulý týden na radě České televize vyndal pan Matocha, tuším, místopředseda té rady, výsledek průzkumu, který se týkal důvěryhodnosti zpravodajství a publicistiky České televize. A výsledkem toho průzkumu, který byl dělán velmi seriózně na velkém vzorku, tak bylo zjištěno, že cca 50% lidí zpravodajství a publicistice České televize nevěří. A teď si vemte, že ale 100% lidí platí. Takže co těch dalších 50%? Ty jsou bosk? Nebo já nevím. To je téma, který by mělo pana generálního Součka opravdu vést k velké nespavosti. Protože to je drama. Jestliže polovinu publika, polovinu obecenstva, polovinu toho obyvatelstva nejsem schopen přesvědčit, že moje informace jsou pravdivé a důvěryhodné, tak to znamená, že z poloviny, minimálně z poloviny, pro ty lidi lžu a fixluju. A to je strašlivá situace pro tu Českou televizi, která je placená 100% poplatníků koncesionářských poplatků. To je něco naprosto nevídaného. Já jsem strašně rád za to, že ta Rada České televize takový průzkum vykonala, zveřejnila a vlastně vystavila toho generála a ten celý management povinnosti se s tím vyrovnat. A jsem strašně zvědavý, jak to udělají. Pane Žantovský, já jsem se někde dočetl, že některý člen té rady se uřekl, byli někde UA chuchu, a řekl, no nedivte se, Česká televize musí dělat tak, jaký je to nařízeno. Takže Česká televize není česká. Ona musí poslouchat. Musí dělat jenom to, co jí bylo je dovoleno. No ale potom už nejsme suverénní stát, ale jsme kolonie nebo gubernie. Pane Kapale, to je historka, která se vztahuje poměrně starším události, kdy tehdejší radní Michal Jankovec vytáhl ze šuplíku nějakou směrnici Evropské unie o tom, jak mají veřejnoprávní média informovat občany jednotlivých zemí, ale to nebyla směrnice s nějakou univerzální platností, to byla taková aktivistická, takový s prominutím aktivistický žvást, který měl tlačit vlastně na ta média, aby byla proevropská, loajální atd. Pane Jankovce, já dobře znám 35 let, takže tuším, proč to vyndal, z jakého důvodu, kým byl motivován, možná i kolik za to měl, ale to nechci spekulovat. Každopádně byl to, pokud vím, jediný pokus tohoto takhle velkého typu sugerovat té televizi nějaký opravdu velký závazný vnější nějakou povinnost. Jo? A všichni ostatní, kteří potom nastoupili, ať už do rady nebo do vedení té televize, tak se drželi spíše při zemi. Teď chci říct to, jako tušili, co se od nich čeká, jaký typ informací, jaký typ názorů, jaký typ stanovisek,
jaký typ sympatií a nesympatií, antipatií se čeká, že bude zaznívat z té obrazovky České televize a že prostě máme názor na určitý problém. V tomto takový a na jiný problém takový a jako hlavně, abychom se nedopouštěli nějakých disentních nebo nějakých jakoby jiných nebo odlišných názorů, to se nesmí. Že? Já jsem to zrovna dneska vykládal studentům, jsem říkal, víte, je zvláštní, že v roce tak 2016-17 ještě jste viděli na obrazovkách České televize v diskusních pořadech lidi s různými názory. Třeba když tam byla, já vím, politoložka paní Dvořáková, tak proti ní seděl politolog Zdeněk Zbořil, který je stejně vzdělaný jako ona, ale má trošku jiné názory a interpretace jednotlivých událostí. Když tam byla bezpečnostní problematika, byl tam Honza Schneider nebo Jarda Štefec nebo vojenská problematika Martin Koller. Tito všichni lidé prošli obrazovkou České televize. Ostatně já také svého času. V určitých souvislostech tam, kde jsem byl tedy odborně doma. A najednou to všechno skončilo. Najednou jsme se všichni ocitli na blacklistu. Ano. A je zcela nemožné, aby někdo z těchto lidí, které jsem jmenoval, a dalších, vystoupil v pořadu České televize. Tam jsou prostě konformisti. Berte to jednoduše. Jo? Jednoduše. Velice triviální příklad. Tak se probírá téma Rusko. Takže tam do toho pořadu Události komentáře jsou přizváni komentátoři nebo debatéři. Alexander Mitrofanov, Michal Romancov a Jefim Fišten. Všichni tito tři lidé mají s Ruskem problém, protože z něj nějakým způsobem prchli. Saša Mitrofanov tam dokonce vystudoval novinářskou fakultu. Takže bacha, to je jako velice zkušený sovětský pracovník. Jo? A ti všichni se najednou v této době postavili, co se Jefim a Fištejna, to bych bral trošku zvlášť. Jefim byl na Evropě a měl tyhle názory vždycky, jako, který prezentuje teď. Ale Mitrofanov určitě ne. Romancov je také problém. Také má osobní problém s Ruskem. A najednou máte teda v diskusním pořadu tři lidi, kteří mají ten týž názor. A tomu já říkám polemika souhlasící. Místo toho, abyste tam měli proti tomu Kolera, řekněme, nebo někoho, kdo se na ten ruský problém dívá trošku jinýma očima. A nabízí vám, abyste si sám vybral, co si o tom problému budete myslet. To je přeci podstatné. Podstatné je, a konec konců sakra, je to i v tom paragrafu 2, zákona 483/91 o České televizi, že ta televize umožňuje vystoupení všem různým, často i protichudným názorům, aby si občan sám mohl udělat svoje občanské stanovisko na téma. Tohleto v České televizi možný není. Takže ta Česká televize je dneska zcela minoritní, nezajímavá. Dokud ten generál se tam nepostaví dopad a nevyžene odtamte všechny ty ideologie, které jsou navázané na určitý, zejména dnes vládní strany, TOP 09, STAN a podobně, no tak prostě to lepší nebude. Já chápu, že je to strašně bolestivý. Ono se ty personální změny dělají bolestivě. Vidíme, co se děje za tance kolem Kuby Železného. Vidíme, co se děje za diskuse kolem Václava Moravce, Noé Friedrichový a tak dále. Ten Souček v tom plave trošku jako nudle v bandasce a snaží se jako na všechny strany jako dělat toho dobrýho, ale jednoho dne už to nebude stačit. Jednoho dne se bude muset rozhodnout. A jak se rozhodne, tak se potom rozhodneme my. Vy jste zmínil Václava Moravce, Noru Friedrichovou. Václava Moravce oslovuje už 9 let
SPD, aby do jeho pořadu vzal Tomia Okamuru. Naposledy tam byl před 9 lety, od té doby je ignorován, zásadně ignorován. A já teda se na ten pořad už řadu let nedívám, proto, a řeknu vám, proč jsem se na něj přestal dívat. Já razím heslo, že hosté v jakémkoliv publicistickém pořadu, včetně toho, co dělám já tady na Svobodném rádiu, jsou ty hlavní osoby, které mají říkat své názory, a já jsem tady jenom ten, který si má připravit otázky k věci a ptát se, ale nezasahovat do toho. Protože i když tady jsou hosté, kteří mají jiný názor než já třeba osobně, tak já s nimi nepolemizuji, protože to je jejich názor. A posluchači si to musí sami rozhodnout. Ale Václav Moravec mě připomíná, že on není moderátor, ale že on je hlavní postava řečníka, rétora a dělá z těch ostatních, co tam jsou, školomety, žáčky a kandrdase. Já se na něj už nemůžu dívat. Já mám pocit, že jste trefil docela hřebíček na hlavičku. Václav Moravec je pro mě osobně jistý docela velký zklamání české žurnalistiky. Já ho sleduju docela dlouho. On před mnoha a mnoha lety, určitě více než 25, začal jako redaktor jednoho takového regionálního východočeského či severočeského rádia. A byl to takový šikovný mladý kluk, který měl se hezky ptát a udělal atmosféru ve studiu. A fakt to byl opravdu sympatický, nadějný, talentovaný moderátor. Ono je to hodně dáno také tím, že on nemá rodinu z jistých důvodů a prostě vlastně pracuje jenom sám na sobě. Jo, hodně mu záleží na jeho image, na jeho schopnosti, na jeho vizáži a tak dále. A tak dále. A pak se dostal přes různé jiné štace, frekvenci 1, já nevím co, do toho pořadu Otázky Václava Moravce, kde byl v první fázi ještě za ředitele Janečka. A protože pan Moravec tehdy pravděpodobně, co jsem tak jako usuzuju z různých zdrojů, nastolil poměrně dramatický finanční a jiný produkční podmínky, tak ho tehdejší ředitel zpravodajství pan Šámal vyhodil a ten pořad mu zrušil. To netrvalo bohužel dlouho, po nějakých pár měsících se vrátil Moravec, vrátil se ten formát. Údajně dostal tedy, co chtěl, to znamená x násobný počet asistentů, asistentek, financí, nevím čeho. To není podstatné, já nejsem Miloš Jakeš, abych tady říkal, ona ta Hanka Zagorová, ona bere tolik a tolik. Ne, to mě vůbec nezajímá. Mě vůbec nezajímá, kolik bere Moravec nebo Železný, pokud dělají svoji práci dobře. Ale Moravec ji začal dělat na naprosto suverénním a apodiktickém základě. A bylo to třeba vidět dobře na v jedné době časté takové té bych to řekl, ty anonci toho pořadu, než to začalo, nebo v průběhu vysílání, tak jste tam viděli sladkou tvář pana Moravce s jeho podpisem na skle a tam vám Moravec říkal větu něco ve smyslu a nyní se, vážení diváci, dozvíte, o čem budete celý příští týden přemýšlet a mluvit. To je typický projev manipulační techniky, kterou teorie manipulace v médiích nazývá agenda setting, nastolování agendy, že ten novinář prostě vybere z reality určitý nějaký pro sebe nebo pro svého nějakého, co já vím, donátora nebo prostě někoho, nějakého loutkovodiče, vybere podstatná témata
A na těch staví potom tu publicistiku. A v zásadě vlastně opravdu ohraničuje tu tematickou oblast a teď vás směřuje ve vašem uvažování někam. Ne každý divák český televize nebo jakýkoliv televize je do té míry orientován třeba v mediální teorii, aby tohleto dokázal si odcedit. A tudíž to má určitý dosah. Mnoho lidí se začne chovat jako po sledování třeba oblíbeného seriálu. Já si pamatuju za komunistů, když jsem tady z naší vesničky jezdil do té Prahy v tom autobuse a teď si ty ženský povídali, takhle co tam měli někam do továrny, nebo já nevím, to je jedno, tak si povídali o posledním dílu Nemocnice na kraji města, jak zase ten Blažej, ten vošklivý proutník Abraham a nějaký doktor Sova, jako ten moudrý chudík. A co tam prováděli, a to bylo to pro ně obrovský téma. Zcela vážně prožívaný, oni prožívali náhradní životy tady v těchto seriálových tématech. Dneska do dneška to vlastně funguje v těch ženských časopisech typu Napsáno životem a Chvilka pro tebe a podobně, kde máte spousty příběhů, do kterých se mnoho lidí dokáže nějak interpretovat nebo vsoukat. No a tenhle ta manipulační technika agenda setting vlastně docela úplně stejného účinku. Vnucuje vám témata a když dneska u nás sednete do toho autobusu, tak slyšíte od mnoha lidí, hele, ten Moravec říkal, že, a teď tři tečky, nevím co. No a on tam, ten Babiš, říkal, že, tři tečky. A oni dokážou sugerovat mnoha lidem nějaká témata, o kterých se jakoby mají přemýšlet. Taková ta oficiální definice této manipulační techniky je, že agenda setting vás nedokáže donutit, abyste přijali určitý názor na věc, ale nutí vás a donutí vás k tomu, abyste o něm přemýšleli. Což je velmi nebezpečné, protože podprahově oni vám tam potom sugerují ten správný názor a vy ho pak přijmete a pak ho říkáte dál ve svém sociálním okolí. Takže to je strašně nebezpečný a tohleto nepatří vůbec na právní obrazovku. To je něco takové zlo, které opravdu by nemělo vůbec patřit do novinářiny. A já jsem fascinován tím, že tenhle ten člověk, který tohle dělá dlouhá léta, tak je prostě důstojným akademickým pracovníkem, je zaplacen firmou Google, aby dělal nějaké výzkumné programy, takže logicky v kolizi zájmů a tak dále, jako prostě na něj najdete a teď nejde o jenom jednoho Moravce, jde o spoustě dalších lidí a on je takový hodně viditelný. Mm-hmm. Tak jako pro mě on je jedna z nejhorších vůbec postav českých médií a je jeden z tvůrců jejich pádu. Tak pane Žantovský, máme 20. hodinu. My si teď dáme přestávku, zůstaňte prosím připojený, já vás tady jenom slyším a my si pustíme toho Kryla. Ve 8:45 se budu těšit na slyšenou a budeme pokračovat povídání, ano? Ano, díky. Máme po přestávce a já volám pana docenta Žantovského, slyšíme se? Jo, já jsem celou tu dobu tady, ano. Tak ještě jednou dobrý večer. Já jsem poslední písničku, kterou jsem dohrál, celou tedy Demokracie, tak tu jsem zahrál schválně, protože to je oslý můstek k další otázce. Pane docente, existuje tady já ho nebudu jmenovat, rádio, které hraje písničky na přání. A já, když jezdím autem, tak si to rádio pustím a tam volala paní a chtěla na přání chtěla zahrát písničku Demokracie od Karla Kryla. A oni řekli, no tu my vám nemůžeme zahrát. A ona řekla, proč, vy ji nemáte? No máme, ale zahrát vám ji nemůžeme a vypnuli telefon. Tak co tomu říkáte, že jsme se z totality
dostali do situace, kdy zase zakázali hrát a zakázali zpívat. To je stav, který už trvá nějakou dobu. Já o něj zakopávám na každém kroku. Tudle zrovna jsem se bavil s jedním člověkem z hnutí ANO a ten mi říkal, víte, u nás dělá v tom politickém institutu ředitele jistý pan Macháček, což je bývalý novinář a muzikant a kytarista ve skupině Garáž. A on teď udělal takovou zkušenost, že Vašek Koubek, známý písničkář a docela milý člověk svého času, tak on pořádá u sebe na statku ve Stodo a nějaké festivaly a on tam dal podmínku, že tam ta garáž může hrát jedně v případě, že tam nebude Jan Macháček. Já jsem říkal, co jsme se zbláznili všichni, nebo ne. Ne, prostě to je jako oficiální stanovisko, statement. Prostě garáž tam bude jenom bez Macháčka. A podobným způsobem jsem se dozvěděl o jiné kapele, kterou to nebudu jmenovat, abych ji nepoškozoval. Taky velmi slavné. Která měla nějaké nabídky na nějaké festivaly a když se proslechlo, že pod nějakým pseudonymem pro tu kapelu píšu texty já, tak jim najednou spadly všechny kšefty ze všech festivalů a ty lidi jsou dneska jako vlastně na huntě. To je naprosto šílená situace. To je stejně odporné jako v 50. nebo 70. letech, kdy prostě některý umělci směli vystupovat, některý nesměli a ty, který vyjádřili jenom, a vlastně ani nevyjádřili, když ten sakra ten Macháček nehraje nic jiného, je než hrál vždycky v tom, v té garáži, ty takový ty jako polopunkový písničky, je stejně tak jako ta moje kapela, o který mluvím, kterou jsem nemenoval, nebudu jí jmenovat, abych ji nepoškodil, tak hraje taky úplně normální písničky. My tam nespíváme nic, nebo nehrajeme nic o tom. Fiala je takový a onaký a Pepa je takový a onaký. Ne, to jsou normální písničky ze života, o ženské, o kariéře, o penězích. Úplně obyčejný, jo? Ale najednou to vadí jenom proto, že tam je nějaký Macháček nebo já. Tak to mně přijde jako fakt docela drsný. A vůbec se tomu vašemu příběhu s tou písničkou Demokracie nedivím. On ten Karel měl po svém, řekněme, odlomení se od té hradní větve, protože Václav Havel ho z počátku 90. let poměrně nevybíravě poslal do Říti. Ano, já vím. A řekl mu, hele, ty zpívej a nepojď se nám do naší politiky. Asi tak to znělo. Tak vím, že Karel z toho byl velice zahořklej a prostě říkal, já jsem prostě chtěl přinést to nejlepší, co umím. Jako pomoct tomu režimu, dělat pro něj to nejlepší, co umím. A takhle mi plivili do obličeje. To je něco, co se v této zemi děje permanentně, průběžně. A je to její katastrofa, je to její problém, který tu a tam jde do pozadí. Já myslím, že asi nejméně to bylo patrné v období té opoziční smlouvy 1998 až 2002. Ačkoliv Václav Klaus tehdy napsal brožurku v zemi, ve které se dva roky nevládne, tak já jsem s ním velmi tehdy nesouhlasil, oponoval, hádali jsme se. Já jsem říkal, ale pane předsedo, to je země, ve které se poprvé za mnoho a mnoho let vládne nějak podle pravidel. Možná ta pravidla nejsou ideální, ale fungujou a dodržujou se. Tady je nějaká vládnoucí strana ČSSD, tady nějaká hlavní opoziční strana ODS. Ta ODS má parlament, který kontroluje tu vládu, aby nedělala úplně největší skopičiny.
A tomu se říká demokracie. Ano, to je pampu zapad něco. A to byl taky jediný, opravdu jediný historický okamžik v roce 89, kdy se v téhle zemi vládlo smysluplně. Předtím i potom to nestalo ani za psí štěk. Přesně tak. Já to řeknu o tom Havlovi a Krylovi úplně tak, jak jsem to já se dozvěděl. On totiž, když přijde Karel Kryl na Ruzyň, tak ho tam čekali davy lidí a Havel, když to viděl někde v televizi, tak když potom Kryl přišel do Lucerny, tak on mu hned nabít tykání, aby se jako ohřál na ty jeho slávě. No a za nějaký čas, když mu Kryl říká, hele, já bych vám chtěl nějakým způsobem pomoct, dej mi nějakou funkci, já pomůžu tyhle republice, co budu umět. A Havel mu řekl, víš co, ty choď do těch svých klubů a zpívej a nestarej se o nás, o naši politiku. Jo, to je ono. To je ano, přesně ano, takhle, ano. Takhle to Karel to takhle říkal. Jo. A byla to pravda, nepochybně. Jo. Ano, tak to bylo. Tak, takže, pane Žantovský, jdeme na otázky posluchačům. Dobrý večer, pane Kapale, nebyla to ruská okupace, byla to vojska Varšavské smlouvy. Dokonce jsem četl, že východní Němci překročili naše hranice jako první. Ze sovětské strany byly tenkrát při hlasování Dumy Rusy proti Pepa z Ostravy. Pepo, já už jsem to tady kolikrát říkal. Ano, tehdy tam, když se hlasovalo, nebylo to hlasování Dumy, ale bylo to vedení Varšavské smlouvy. Když se hlasovalo o tom, jestli bude intervence, tak si představte, že Brežněv byl proti tomu. Byl proti tomu, myslím, že i Todor Živkov. Ale hlavní dva, kteří to hodně prosazovali, tak to byl Walter, teda ten Gomulka, ale jak se má se s ním jmenem teďka. Volodyslav, ano, Gomulka a byl to Walter Ulbricht, kteří ano. To, takže ano, bylo to okupace vojsk Varšavské smlouvy, ale během 3 neděl se všechny armády, kromě té sovětské, stáhly na své území. A potom tady bylo 20 let jenom sovětská vojska. Takhle to bylo myšlené. Pane Žantovský, vy to určitě doplníte. Já to doplním o takovou historickou podrobnost, která je docela důležitá. Ta Varšavská smlouva jako ten subjekt, který vstupuje na toto území a dělá tady pořádek proti té plíživé kontrarevoluce, jak se tomu tehdy říkalo, byla velmi důležitá jako celek, aby to nevypadalo jako nájezd jednoho státu, tedy Sovětského svazu třeba nebo někoho, aby to vypadalo jako kolektivní rozhodnutí. Věc jedna. Věc druhá. Kdo měl ve Varšavské smlouvě dominantní rozhodovací pozice? Samozřejmě sovětští generálové, sovětský svaz. A kdo měl největší zájem na tom, aby v Československu vládnul nějaký, řekněme, teď nechci říct přímo poslušný, ale prostě jaksi konsekventní režim, no tak to byl Sovětský svaz, protože Sovětský svaz přeci vedl celý ten východní blok, nějaký Gomulka, nebo nějaký Ulbricht, nebo nějaký potom Honecker, nebo jiní, nebo naprosto nezajímavý okresní panáčkové, kteří vykonávali vlastně službu, kterou jim předepsali z Moskvy. Tak to bylo. Ano, je to tak, jako neměli žádnou vlastní vůli, neměli vůbec žádnou vlastní pravomoc, čili prostě oni nastartovali a protože se chtěli ukázat před svými národy jako ty velký hrdinové, tak možná nadcenili trošku i tu roli těch svých vojsk. Oni nebyli sami, samozřejmě tady byli Bulhaři a kde kdo další. Jediný, kdo tu nebyl, byli opravdu Rumuni a Jugoši z různých důvodů, ale v různým množství samozřejmě nejvíc bylo těch sovětských vojáků všech možných národností od Rusů přes Bělorusy, Ukrajince až po Kazachy a měli tady ty ubikace. Já jsem shodou okolností, to bylo docela grační,
V roce 81, když mě vyrazili z první vysoké školy, protože jsem nebyl jaksi konformní s tehdejším dobovým nějakým režimním něčím, tak jsem šel dělat proletářské řemeslo. Dělal jsem závozníka v mlékárně, což bylo docela dobrý, zajímavá zkušenost. Vstávalo se o půl druhý v noci, jezdilo se do mlékárny na druhou, aby se naložily auta, aby se rozvezly po tom okrese, a bylo v Pardubicích, čili po tom okrese, který byl docela velký, a muselo se rozjít to mlíko, mlíční výrobky a tohle to bleble. A teď to tam samozřejmě dělali lidé často 10-12 let, velice zajímavý, se zajímavýma zkušenostmi. Bylo velmi důležitý, pro mě osobně to bylo velmi důležitý období, že jsem se naučil pracovat, pochopil jsem, co to je tvrdá práce a proč bych chtěl dělat radši něco jiného než tuto práci. Ale vlastně proč to říkám v té souvislosti? Protože ten tehdejší obyčejný normální člověk jako tyto věci nevnímal úkorně. Lidé, kteří tam 12 let pracují v systému ve dvě v noci, už jsem ve fabrice a do 4 do odpoledne vozím někde mlíko, tak ten to prostě nedělal ani tak pro peníze, které nebyly tak dramaticky velký, ani s pocitem, že jsem vězněm něčeho. Prostě to dělal, protože to tak bylo potřeba. Prostě ty krávy musí být podojený, ty kočky musí dostat své ranní mlíko a teda, a teda, a teda, a teda. A ten systém nějak fungoval. Fungoval docela, musím říct, logicky. Já neříkám, že je dobře, ale logicky, měl svoji logiku. No a teď ta okupace v tom 68. do toho vnesla zmatek, protože jak zpívá i Kryl v jedné písničce, že prostě jsme věřili těm, co nás 45. osvobodili a teď nás 68. připadli. Byla to, myslím, z jeho strany velmi přímá a citová písnička. Já tak pochopitelně to mnoho lidí bralo s malým pochopením, pochopitelně. Nicméně byla to realita. A my jsme se v té realitě nějakým způsobem naučili žít a nejsem si úplně jistý, že nám to neslo nějaké úplné nebezpečí. Já teď doufám, že nedopadnu jako Pepa Skála s jeho tezema o nějakých historických událostech. Já mluvím jen o svých zkušenostech, které jsem na okresním městě Pardubice, na jehož kraji bylo městečko Bohdaneč a tam byla velká ruská posádka, takže jsme potkávali ty Rusandy, jak se tam kupují ty nějaké voňavky a takové věci. Je, pro nás to bylo naprosto běžná zkušenost a bylo nám to úplně egal. Tedy hezky česky řečeno jedno. Ano. A pamatuju si, že jsme tehdy s tou mlékárnou vozili taky mlíko anebo ty mlíční výrobky do takové vesničky, která se jmenovala Zdechovice, tuším. A vedle byl jakýsi taky kontingent ruské armády a oni tam měli postavený takový ty ruský domy, jo, takový ty kolektivní domy s těma společnýma kuchyněma, tak jsme jim tam vždycky vyhodili nějaký myční žabky a tak a rychle jsme zdráli, protože tam byl příšerný puch. Jako oni měli velmi špatný hygienický návyky, tak jsme utíkali, ale to jsou spíš takové folklorní věci, který vlastně nám nepřísluší posuzovat. Jo? To je jako ty lidi přišli z nějakého prostředí, z nějakých návyků a byli přesazený do něčeho jiného. A vlastně mě to vlastně nevadí.
Neříkám, že ta okupace mi nevadila. To samozřejmě člověku hodí intuitivně, přirozeně, ale ti lidé, kteří tady byli, za to nemohli. To byli prostě lidé, kteří byli někam posláni, nasazeni a konali tady nějakou službu. A já vždycky rozděluju velmi, velmi zásadně, dělám rozdíl mezi veliteli toho režimu a těmi lidmi, kteří jsou donuceni nebo jsou povinni nějakou službu konat. A mě z nich nikdo nikdy neublížil. Takže vidím to takhle. Já jsem rád, že jste mluvil o tom závozničení. Já jsem od 77. roku do 90. jezdil nákladňákem, zásoboval jsem Prahu průmyslovým zbožím a musím říct, že jsem velmi rád, že jsem těch 13 let takhle strávil, protože jsem se dostal do úplně jiného prostředí, než jsem byl zvyklý a zjistil jsem, že i mezi těmi lidmi, kteří se živí prací rukou, takže jsou velmi zajímavé osobnosti, které mají naprosto jiný přístup k životu. Já to beru jako velkou školu života a od té doby, pane Žantovský, si velice, velice vážím manuální práce. No to mi povídejte, když my jsme, říkám, nastoupili ve dvě na směnu, do půl třetí muselo být naložený auto, to byla S5, ještě krásná, pěkná, rechotící. Odbíjeli jsme prvních, já nevím, 60 kilometrů těch vesniček. Sebrali jsme tam ty vratky nebo ty reklamace, svezli jsme to zpátky, naložili jsme znova celý auto druhou várkou a jeli jsme znova. Potkáte za tu dobu strašně spousty zajímavých lidí. Já jsem měl velký štěstí na to, že můj šofér, já byl závozník, já neměl papíry, nemám je do dneška ostatně, tak to byl strašně milej, sympatický, empatický člověk, který přesně věděl, proč tam jsme a k čemu to je. A to, k čemu to je, to bylo hrozně důležité. Já myslím, že vůbec nejdůležitější bylo, k čemu to je. Tak přijedete do vesnice, dejme tomu, Vejvanovice, tam jsme taky zajížděli, nebo jiných východočeských, na Pardubicku, a tam víte, že tam musíte být ve 4. A proč ve 4? No, protože ve 4:45 jdou báby ke kravám do kravína dojit. Než ty krávy to mlíko prostě neudržej. A když jim nebude podojeno, bude problém. Jejich zdravotní problém a tím pádem problém pro celý to zemědělství a teda a teda a teda. Takže báby prostě ve 4 hodiny si vzali u toho krámu, a to je taky jako docela pikantní podrobnost, úplně odinut. Oni si vzali třeba, já nevím, 3 litry mlíka pro svý kočky, odnesli si je domů, ve 4:45 byli u krav, tady je podojili, a když je podojili, tak někde o 5:30, 6:00 přišli do toho krámu a teprve ty 3 litry mlíka zaplatili. Yeah. Nikomu absolutně nenapadlo to ukrást. Nebo jo, jako bylo úplně přirozený, že prostě ano, tady je vomáčková, jde od kráv, zaplatí 3 litry, který se ve 4 vzala, protože je musela dát svým počkám, aby nechcípli žízní a hladem. To byl takový naprosto přirozený svět, který mě přišel strašně milej, sympatický a vstřícný. To je něco, co v poslední době strašně postrádám, takovou tu vzájemnou empatii mezi lidma a takový to pochopení. Jo? A tohle to na tom fungovalo, na těch zvyklostech, že prostě tyto věci jsou správně, nic jiného se nedělá. Tak další SMSku tady mám. Dobrý večer ve spolek. Děkuji panu Žantovskému za hezká slova a vzpomínku na Karla Kryla. Jeho postřehy a texty písní jsou nyní aktuálnější než kdy jindy. Otázka. Mexický prezident prý chce uspořádat kampaň za demontáž sochy svobody, pokud bude Julian Assange vydán do USA. Ví o tom pan Žantovský něco? Za odpověď děkuji. Je Langmajer.
To je zajímavá otázka. Já teda nevím, co chystá mexický prezident, to se přiznám bez mučení. Fakt je ten, že Julian Assange je novinář, který prostě investigativně získal nějaká data a pustil je do světa, zachoval se jako novinář a to, jakým způsobem s ním zachází, ta americká justice je naprosto ostudné. A jestli bude opravdu, jak si předán do rukou americké justice, tak dostane takový ten násobný trest, asi říká 150 let vězení a podobně. Ano. Čili zcela jednoznačně z toho už nikdy nevyleze. A je to naprostá zůvěřilost. Ano, je pravda, že Assange vyhekoval nějaký fakta z nějakých tajných či důvěrných aktů Pentagonu. Ale to je přece problém Pentagonu a ne toho novináře. Jestliže ten novinář je schopen se dostat k faktům Pentagonu, tak by měl padnout především ministr obrany Spojených států a všichni ti oprinkovaní panáci, kteří se kolem něj tam otáčí. To není přeci vina Juliana Assange, ten jenom využil situace, kdy to jako novinář mohl mě zveřejnit, protože já jsem absolutně na jeho straně, absolutně odmítám jakoukoliv možnost, že by ho nechali v podstatě zabít Američany. To je drama strašný. Ten Snowden, který emigroval do Ruska, ten to vyřešil lépe, rychleji a jednodušeji, prostě získal novou identitu, žije někde v Rusku. To je ten, co vyndával ty data ano, CIA, ano. Si vzpomenete, jako ano, to pár let zpátky. Ale ten Assange žil hromadu let na různých ekvádorských a jiných ambasádách a teď se tady jedná o tom, jestli bude vydán do Spojených států. Jestli bude vydán, tak to bude justiční vražda číslo jedna a největší nebo jedna z největších ostud v dějinách Spojených států. Dorám se dokonce hovoří, že mu hrozí trest smrti. Nejenom těch násobný trest, ale trest smrti, že mu hrozí za velezradu. Takže já nevím, co on za velezradil. Velezradil jako Spojené státy. On se dostal hackingem k materiálům Pentagonu. To není žádná velezrada, on prostě novinářsky pracoval. Získal informace a ty zveřejnil. Jo, tak jako velezrada by byla, kdyby byl generálem generálního štábu nebo nějakého toho nejvyššího štábu americké armády a vzal ty fakta, který dostal jako v rámci služebních povinností a teď je prodal třeba Rusům nebo Číňanům nebo komukoli, Indům. Jo, to bych chápal, že to naplňuje tedy literu zákona o velezradě. Ale tohle byla novinářská práce. A sorry, to jako proto nemám žádnou omluvu. Tak takhle to je. Jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Díky za krásnou vzpomínku na pana Kryla. ČT je televize pětikolky. Tak ať si platí. Pan Řezníček a další redaktoři vždycky útočí a chovají se arrogantně k opozici. Přeji krásný večer. Věra z Jablonce píše. Tak paní Věře z Jablonce vyřizuju za prvé upřímný a láskavý pozdrav, za druhé jasně, že má pravdu, protože po té televizní krizi v roce 2000-2001 se v české televizi uhnízdil takový ten názor, který tam přinesl Karel Schwarzenberg a ten zněl, česká televize patří těm, kteří tam pracují. To byl mimořádně idiotský nápad. Mě to připomnělo, jako kdybych teď říkal jako sakra, tak co máme za státní podniky, třeba Budějovický Budvar. Takže Budvar patří těm, kteří tam pracují, Sádkům třeba, nebo těm lidem, co tam přikulujou. Jako ty o tom mají rozhodovat, Hergot, jaký to pivo má být, jak kam se má prodávat a tak dále. Prdlajs! Potom rozhoduje obchodní oddělení odborní pracovníci. To nesmysl. S tou televizí je to absolutně stejné. Tam má být profesionální cedník na to, kdo může a nemůže tu práci dělat, protože je nebo není na to vybaven. Oni se v té stávce postavili
do pozice neohrozitelných, do pozice těch, který nelze nějakým způsobem odvolat nebo tak, protože oni přeci bojují za tu pravdu a lásku proti lži a nenávisti, takže jsou ty správný kluci a holky. A tím si vybudovali, a teď se to okolo sebe, jak si zabetonovali těmi Schwarzenbergy a těmi lidmi, Marvenová a Rummel a podobně, se suchými toaletami, tak si to zabetonovali, jako že to je navždy. A oni tam navždy zůstali, když si vezměme ty ředitele. Tak Jirka Balvín se o něco málo pokusil, ale byl dočasný, čili neměl čas. Jirka Janeček se o něco málo pokusil, mimochodem pro jeho čest a slávu, budiž řečeno, že se nezúčastňoval všech těch dementních demonstrací a takových těch trikolorových idiocí na obrazovce a těch betlémů, jakože všichni čeští televizníci jsou proti tehdy, tedy Klausovi a Zemanovi jako posmluvě a teda, Janeček udržel odstup, pak to nějakou dobu režíroval z pozice generálního ředitele, podle mýho soudu zdaleka nebyl nejhorším ředitelem národního české televize, pardon, jako o mnoho se pokusil. No a po něm tam nastoupil teda Dvořák, o který jsme se všichni tak trošku, jako co jsme ho sledovali, tak jsme se domnívali, že nastojí trošku jako nový poměry, že tam přistanou takový ty pravdoláskovnický, ideologický pravdy a tak. Jenže Petr Dvořák bohužel se začal věnovat úplně jinému biznesu uvnitř té televize a to zpravodajství, co zajímá nás, tak nechal úplně běžet své volně těm lidem, který těm komersům a jak se jmenujou, těm Friedrichovým a všem těm lidem, který to tam ovlivňují jako ideově a jsou pod vlivem těch jednotlivých politických stran, tak on to nechal být a to si myslím, že mu také zlomilo vás v té poslední volbě. Opakuju, už jsem to jednou říkal, jsem strašně zvědavý, jak si s touhletou velice těžkou kvadraturou kruhu poradí pan Souček. Tak tady nám poslal posluchač během první hodiny, že vzpomeňme Karla Kreda písní ve vašem oblíbeném rádiu, protože myslím, že mainstream to neudělal. Děkuji a přeji vám hezký a klidný večer, píše Petr. A potom po přestávce napsal ještě jednou moc děkuji za krásné písně. Petr, takže pane Petře, nezapomněli jsme na Karla Kryla. Určitě ne. Navíc pan Žantovský vždycky, když tady u mě v rádiu, svobodném rádiu na studiu Beta je, tak si přeje písničky Karla Kryla. No možná je to proto, že ten Karel je, teď to bude znít strašně pateticky, ale je to pravda. Navzdory všem jeho zvláštnostem a zvláštním povahovým vlastnostem a třeba i někdy mnohými lidmi jako nevlídně vnímaným věcem, protože on byl svéráz, ano, je to tak, ale já teď řeknu to strašné slovo, který bude vypadat jako fráze, ale já za ním stojím. Karel byl svědomím národa. Ano, ano, to by hezky řečeno, ano. Tak další, dobrý večer. Já jenom děkuji za další Cvokhaus. Člověk se opravdu dobře baví, pokud je to správné slovo, ale co ocenili jsou teze, aneb co se dělo za srdcadlem. To je výborné, přeji pěkný večer. Marian K. Severní Morava. Takže... Tak co k tomu? No, Marianu K. děkuju, protože zjevně mluví o mé nové knižce, kterou jsem představil spolu s Milošem Zemanem 15. prosince loňského roku Babínově politické hospůdce. To jsme udělali takový trošku naschvál, že jako v tom lůně toho, té pravdolásky. Takže uděláme křest mý knížky a ještě jedné knížky Martina Nezvala.
jako s Milošem Zemanem jako velký desoláti a nepřátelé pravdy lásky. Takže to budeme křtít právě v téhle putice. No a ta knížka se skutečně jmenuje Zpátky, zpátky ve Cvogauzu a za zrcadlem. Takže jasně, ano. Ano. Takže jestli někdo má zájem si ji přečíst, tak je k mání na e-shopu nakladatelství Olympia. Tak to, ty, kdo si chtějí, si to určitě poznamenali. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, do studia. Pěkný pořad, moc děkuji. Mám dotaz na pana Žantovského. Mluvili jste o Moravcovi, ale co říkáte na Noru Fridrichovou? Vždyť ta zlikvidovala podobného Sígra Volnera. Děkuji za odpověď. Ptá se posluchačka Milena. Víte, co já nezbírám drby? Čo já vůbec nevím, co bylo mezi Volnerem a Fridrichovou. Já je oba dva považuji za velice pochybné osobnosti s velice pochybnými charaktery a velmi špatnou profesní vybaveností pro novinářskou profesi. Tímto pro mě v zásadě končí, mě ty dva lidi vůbec absolutně přestali zajímat už dávno, protože se ukázalo, že vždycky hrajou pro něčí karty. Je základ, vůbec zásada číslo jedna profesionality novináře je být nestranný a nezávislý a nehrát v žádném případě za ničí zájmy. A tyhle dva za ně hrály vždycky. Takže pro mě nikdy neznamenali vůbec nic, natož něco, čím bych se chtěl jako zabývat jako novinářstvím, protože oni novinářství nedělali. Oni dělali buď propagaci, propagandu, ano, nebo marketing. Propagandu, ano. Jinak pana Volnera jsem zažil osobně, protože ono, já jsem byl 16 let v zastupitelstvu Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy a my jsme tam řešili veliký problém pískovny, když chtěli těžaři v podstatě těžit až k prvním barákům města, jo, k hradebním zdem původního Václavova hradu, který opravil Karel IV. A jsou tam do dneška, je to památková chráněné. A oni až tam to chtěli těžit. A pan Warner tam přijel a natáčeli. A teď si představte, pane Žantovský, my jsme začali jako každé zastupitelstvo, každá sněmovna schvaluje program schůze. My jsme si tam nastavili, domluvili jsme se, já nevím, po půl hodině na programu a zvedli jsme ruce všichni, bylo nás tam 21, všichni jsme zvedli ruce, že s tím programem souhlasíme. A pak jsme šli řešit jednotlivé body. A když se řešila pískovna, a tak se řešila hrozně dlouho, tak nakonec 14 zastupitelů, včetně mě samozřejmě, já jsem to tam hodně prosazoval, bylo proti tomu, aby šla pískovna do intravilánu obce. A pak jsem s hrůzou viděl pana Volnera ty reportéři ČT, kde tam jasně řekl, že zastupitelé jednohlasně odsouhlasili těžbu pískovny až v tom městě, a dali tam ten záběr, když my jsme schvalovali na začátku ten program. A jenom tím, že tam bylo velmi silné občanské hnutí proti tomu, takže potom se to zvrtlo a že potom jsme to jakoby revokovali. Byla to lež. To občanské hnutí představovali tři paní, které si tam navzájem odporovali v tom vyprávění, ale neměl to žádný vliv. Od té doby já jsem říkal, že reportéři ČT je svinstvo a Volner točí pro toho, kdo mu zaplatí. Ono to jde ještě dál a netýká se to jenom České televize, ale některých soukromých stanic. Já si vzpomínám na jednoho kolegu,
který udělal třeba reportáž o nějakých nepravostech v nějaké firmě. To je jedno, XY, jo? To je úplně fuk. A nějaká věc, ke které se dostala investigací a nebyla ještě rozhodně známá, a pak navštívil teda generálního nebo předsedu představenstva a teď mu pustil tu kazetu a říkal, tak co, pane generální, chcete, aby to dneska večer vysílala televize XY? No, pan generální to většinou nechtěl, protože to nějak odměnil. Takže kazeta šla do šuplíku a soudruh, redaktor, odešel spokojeně. To je praxe, který já říkám mediální raketýring a která v téhle zemi funguje dlouhodobě. Já myslím, že tak od půlky 90. let. Tak teďka mi přišla SMS, kterou nepřečtu, od jakéhosi Václava, protože já vulgarity a nadávání a osočování nemám rád. Takže prosím vás, nepište mi takové SMSky, stejně to do éteru nepůjde. My jsme tady lidé, kteří se bavíme slušně a nějaké urážení na to není nikdo zvyklý a zvědavý hlavně. Tak teda zeptám se na další dotaz. Napsal nám ho posluchač Jarda a ptá se, pane Žantovský, jaký je váš názor na prezidenta Petra Pavla? Přečetl jsem si, že před časem plameně hovořil proti čínskému záměru vybudovat lázně na Moravě, protože přeci Čína tady nebude investovat, že je potřeba se obrátit na západ, a teď nedávno poklepal na základní kámen lázní, kde by mělo být až 600 pacientů, kde Číňané budou stavět ty lázně za 3 miliardy korun. Co si o takovém člověku myslet? Navíc říkal, že to sice budou stavět Číňané, ale bude to výhodné pro české lidi. Podívejte, pane kolego, na Jarda. Neznám konkrétní kauzu nějakých lázní. Začátek té otázky byl, co si myslím o panu prezidentovi. Pro mě pan prezident Pepa, já s dovolením použiju tuto zkratku, která je docela už vyžitá. Pro mě toto je člověk, kterýho respektuju jenom z ústavních důvodů, že byl zvolen. Můj prezident to tedy je. Já nejsem ten člověk, co běhá po ulicích a má tam napsáno Zeman není můj prezident a podobné pitomosti. Ne, je to můj prezident. Ano, já jsem občan téhle země, dokud jsem občan téhle země, tak je tento člověk můj prezident. A to neznamená, že ho musím obdivovat, milovat a zbožňovat. Pro mě je Pepa symbolem toho nejhoršího z mého života. Zážitku s armádou, zážitku s komunismem, s bolševismem, s cenzurou, se všemi hnusy, které jsme zažili v té době, se všemi restrikcemi, se všemi tresty a tak dále. To jako já s dovolením jako 62-letý člověk si toho pamatuju docela dost. U mnoha věcí jsem byl. Já jsem i na fakultě vlastního osobního fízla na sebe nasazenýho. Byl jsem vedený na STB jako nepřátelská osoba. To je pro mě samozřejmě Pepa. Nemůže být nikdy respektabilní osobnost. Pro mě to bylo normální jaksi konjunkturalista, konformista, člověk, který lezl do všech střev toho tehdejšího režimu jenom proto, aby udělal tedy vojenskou nebo nějakou kariéru politickou, co já vím. No tak dneska je prezidentem této země, já to respektuju, akceptuju, ale kdybych ho potkal na ulici, tak ho nepozdravím. Asi tak. Mně se strašně líbil jeden takový docela hezký, těsně povolební WhatsAppový příspěvek. Tam byl
Havel z nějakého Milan Trycha z Václavského náměstí z nějaké demonstrace a tam pod tím byl text něco ve smyslu. Vidíte, konečně jsme se dočkali toho, co jsme chtěli mezi civilním donašičem Babišem a vojenským donašičem Pavlem jsme si konečně správně vybrali. Něco v tomhle smyslu. Já jako tyhle ty nálepky nemám rád, prostě protože jako mnohdy nejsou úplně pravdivé. Ten Babiš konec konců není zdaleka u konce svých soudů. Tam to vůbec není jednoznačné. U toho Pepy je to jednoznačnější v tom smyslu, že prostě průkazně existují dokumenty, kterými se jak si vykazoval v té vojenské kariéře, v té žádosti o tom, aby mohl studovat na té rozvědčické škole a teda a teda a teda. Čili to jsou prostě objektivní věci, ale já bych mu to nezazlíval. Mně je to úplně jedno, ať dělá klidně nějakou armádní funkci, jestli k ní má kvalifikaci. Ale nemůže po mně nikdo chtít, abych ho akceptoval, respektoval jako svého prezidenta, protože je to člověk, který si žádný respekt nezaslouží. Já zase tvrdím, pane Žantovský, že to byl jasně prezident pětikolky, a takže ano, je to prezident všech Čechů, i když jsme ho nevolili a nechtěli, ale já zase říkám, že to je jejich prezident, ale úplně poslední, co říkáte na to. Víte, co je paradox? V minulém režimu mě vyhodili z práce za politické názory a postoje. Přesně tak, jak to zpíval Karel Kryl. Tenhle režim mě odsoudil za akademickou historickou debatu. Co si o tom myslet? Víte, já jsem se tím hodně zabýval. Trošku to, když dovolíte, převedu do jiného kontextu, ale ono to s tím souvisí. Jak víte, před Vánocema byl odvolán z funkce děkan Národohospodářské fakulty Vysoké školy ekonomické pan docent Ševčík. Byl odvolán v rozporu se zákonem, v rozporu se všemi procedurami, naprosto politicky, jednoznačně politicky motivovaně, nesmyslně. A tehdy pan Dolejší, to je redaktor Seznam zpráv, napsal do Seznam zpráv komentář. Ne, naprosto, já jsem teda zůstal absolutně paf, když jsem to čet, že vlastně je chyba, že jsme po roce 89 připustili takovou volnost akademických svobod a že by bylo vlastně správnější, že by ty funkcionáře nevolili akademické senáty, ale nějaké ministerské nebo jiné orgány. To ad jedna, ad dvě, že vlastně řešením kauzy Ševčík by bylo zrušení celé Národohospodářské fakulty. A to si přečtete od novináře, který se tváří, že je liberálně demokratický novinář, si znovu zprávy, že je ten zastánce těch všech svobod a teda a teda a teda, tak se dozvíte, že vlastně je špatně, že se rozvolnily akademické svobody po roce 1989 a že by bylo správné kvůli neposlušnosti jednoho funkcionáře zrušit celou tu jeho fakultu, která mimochodem je dlouhodobě desítky let jako vedena jako nejlepší nebo druhá nejlepší ekonomická fakulta v celé zemi. Tak jako ten Dolejší, tak si můžeme říci, že to je člověk poněkud mdlého rozumu a ničemu nerozumí a píše nesmysly. Ale jestliže tohleto je zavládne ve společnosti jako názor, tak já nevím, kam půjdeme. Jo?
je mi z toho velmi smutno. A trošku to připomíná i ten váš příběh. Vy říkáte, že jste byl perzekován kvůli názorům. No, co na to má ten Ševčík teď? Protože on nebyl perzekován ani kvůli názorům. Jenom proto, že tam nějaký vyšší akademický funkcionář motivovaný politickýma kruhama, byla jednoznačně politická akce, žádná jiná, tak byl prostě přiměn k tomu, aby ho zbavil té funkce. On ten soud prohraje, já jsem si tím absolutně jistý, protože porušil spoustu zákonů, kterými nebudu teď zdržovat posluchače, ale jako byla to čistě politická akce. Jako ta naše, přesně tak. Rozumíte, jaký signál to vyšlo do veřejnosti, že je dneska možný všechno. Ano. Že vlastně někdo se dostane k moci, tak ty ostatní popíjí a jdeme. Ano, jo? Ano. A jdeme kupředu. No tak to asi není náš směr, že ano. Tak, pane Žantovský, máme po pořadu uteklo takovou voda. Děkuju moc. Já vám přeju hodně zdravíčka, hodně, hodně zdraví, hodně úspěchů ve vaší práci se studenty a za nějaký čas se zase ozvu, abychom si takhle příjemně popovídali. Ano? Já děkuju moc za pozvání, zdravím strašně moc naše posluchače, posluchačky a těším se na znovu naslyšenou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak, vážení přátelé, a zítra tady budu, jenom si dělám předběžně, zítra tady si budu povídat s dalším skvělým člověkem, po panu Žantovském sem přijde profesor Oskar Krejčí. A téma bude vize, geopolitická vize budoucnosti. Takže to bude ale až zítra. Ode mne je to taky dneska všechno, takže já se s vámi loučím a zítra v 19 hodin opět naslyšenou.